Good afternoon and welcome to a place that is very special to us all in the Formula One community. It's the Hockenheim Ring, home of the German Grand Prix. Always good for a close scrap is Hockenheim. Think back to Alonso, Ricciardo, Vettel as recently as 2014, and I'm expecting some more strong racing today. With average lap speeds of around 130 miles per hour, the Hockenheim Ring is a quick circuit with a lap distance of 2.8 miles, around 17 corners. The main DRS zone through Parabolica leads into the hairpin for the best overtaking opportunity on the track. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Romain Grosjean. As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Verstappen, Sergio Perez, and Hamilton, Bottas, Hülkenberg, Leclerc, and a McLaren. Alonso, Stroll, Esteban Ocon, and Magnussen, Hartley, Ericsson, Carlos Sainz, and Pierre Gasly. Sirotkin and Romain Grosjean starts from the back of the grid. Hello, guys, this is Edgar, should have started Martinus Cavas Vitam. Jeden nás chtěl závodu třetí sezóny mé kariéry, tentokrát od velké ceny Rakouska je to už třetí závod za McLaren. Počasí by mělo být suché. Každopádně z místa desátého jsem se viděl Romain Grosjean, co to je z posledního místa kvůli penalizacím. Vedle mě Charles Leclerc, předem Nico Hülkenberg, který měl včera v Abu Dhabi nepříjemnou havárii. Ta moje Eva připomínala tragickou havárii Rogera Williamsona. Tentokrát Hülkenberg měl výrazně větší štěstí. Podívejte se teďka ale vy sami na tu kapacitu baterie 85%. To už je ta druhá, protože to se samo, které jsem nahradil, ji opotřeboval tak moc, že kvůli němu. Tak už si to můžete domyslet, každopádně. Ten nám rozsvíce i červená světla a právě teď zhasla. A tady Kevin Magnussen se podspal. Jak to, že se vyjával na takové se Kevinem Magnussenem? Ten z toho můžu být někdy tolika, tady Kevin Magnussen. Co tady takhle pošle? Ale myslím, že s... A do prdele. Myslím, že se ještě můžu vrátit? Do prdele! Ale se roztáčí Kevin Magnussen. Illegal maneuver, cede that position or will receive a penalty. Caution, caution. The virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive delta. Tak to je za námi dávný start, ty skončil propadem Kevina Magnussena na úplně poslední místo.
DSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Se ma sempre non ce l'è. Ale musí se plánit útoku, mu čo, ale čaká, ale čestrova! Kalenco se dostal přede mě a on se tam zadal boje s Charlesem Leclercem. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Jo, dostal se s mým pobězu z plní zatáčky. Jsem do jedné vteřiny za Lencem Strollem a Leclerc byl taky do vteřiny za mnou a odsouval mě mimo body. A já to tady Leclercovi vracím a už to chce pojít Fernando Alonso. Neměl teďka skoro nic, než jsem přestoupil a jsem ti žádnou věc ve spolupnosti, kromě Energy Store. Na budoucího je přes 8 vteřin. Každopádně já zajdu do boxu teď. Blbost. No lepě se sval zase zpátky přede mě. Takže to bude s Estebanem Okonem, čili teda se doje Leclercův týmový kolega Marcus Ericsson. Ten se také poslední závody o kariéry, včera v Abu Dhabi taky moc nepovedl. Ještě, no. A
I did the box too. Tady sám nikdo by měl zdržovat neměl, podívejte se na Haase. Jedu na posledních místech. Teď za chvíli i oni budou muset taky zajet do boxu. Svou součást, až přijde ta techničtější pasáž. A smyk! Nebo na 17 kol. A první jestli v boxech. Je tam Esteban Ocon, Sergej Sirotkin, Pierre Gasly. Přijmou Nico Hülkenberg. Posunul se před Charlesa Leclerca. Zbytně jste se před Leclercem udržel. To je dvě vteřiny. Ty vole, proč mi to nezatáčelo? Tak no. Dostanu smyk. Nízká hladina baterie. Černý říká, ať se stíží ten ERS management. Mezi tím v boxe můj týmový kolega Fernando Alonso. A zase smyk. To si udrž zase! What happened? Let me know you're okay. Musí asi změnit styl, jinak se tam budu nekonečno krát osekávat. A držové limity. Ale nechci zároveň překročit právě ty limity. Posunul jsem se přes zastávku v boxe na sedmé místo. Pak za Leclerc, Hamilton, Ocon, Alonso. A tak dále.
nejhorší zpátky kvůli si Hamiltonovi, který tady teď aktuálně bojuje s Charlesem Leclerkem. Tak on se své historicky první tanky, který překročil 400 bodů za jednu sezónu. Získali se celkem 408. A vy víte, že jsem mu tohleto vůbec nepřál. Vypadá to, že mě Leclerc dojel. Koukáme jako v týmu, tady ta Carlos Sainz, který teď ten není na bodech, tak ten byl z včera v Abu Dhabi naprosto nápadnej a to tak, že se dostal na 10. místo před Alonso a Ocona. Těsně, když jsem sledoval ten závod, tak jsem se těsně soustředil na to, jestli bude Ocon před Alonso nebo ne. A já úplně zapomněl na Carlose Sainze. Ten šestý místě nejen pojistil Renaultu, čtvrté místo, ale také se přenal přes Estebana Ocona a Fernanda Alonza. A Hamilton se dostal před Charlesa Leclerca. Za Leclerkem jeho tým Leclerca a Esteban Ocon. Ne, Leclerc tým Leclerca, ale když se že u tým Leclerca, tak mě padl. Sakra, už je to zamotám. A Hamilton má stopené za ním křídlo. To zase přede mě. Tak asi zpátky před Hamiltonem. Balván za kolizi, ale dělal ho Charles Leclerc. Jaký tačové limity? A zase smyk. No zase. A dal jsem bohužel ruku od mezerníku. Aby to nebylo tak nápadný, než jí mají počkat, si získal výhodu nebo ne. Nejlepší rovinka trače a Hamilton se teď dostal přede mě, ale já mu to ještě vrátím. Tak sejmu jsem, když jsem odná, tak moc, že se propal za Charlesa Leclerca a pane Leclerca teďka bojuji. Hamilton teď bojuje s Estebanem Oconem. Thank you.
Ježiš, už mě neotravujte těma limitama. Sledujte spole, tam jedno Ferrari bojuje s Markusem Ericssonem. Tím mluví tady Gašára Leclerca, který je teď na místě 8. Ericsson je teď už předposlední. A teď mě zajímá, jestli je to Sebastian Vettel nebo Kimi Räikkönen. Tak to vede závod. Jenže na čele je jeden z vozů Red Bullu. A něco řekl, Red Bull ten na této trati nikdy nevyhrál. Nejlepším se Red Bull na této trati je druhé místo. Daniela Ricciarda z roku 2016. Okay, gap to leader 18.1 seconds. Ztráta na velice muže závodu 18,1 desetina sekundy. Alebo na pět kol letek! A pozor! To jsem nechtěl! Byl výraznější defenzívy. On se tady takhle pojede. Ale teď má ještě spoustu práce s Estebanem Okonem. Já za tyhle ty tačové limity nemůžu. Tento výjezd, toto překročení, tam mi to prostě Okon poslal. Ten není toho Tomenka přes 7 vteřin, tak mě hlásí Jeff. Tu budoucí dvojící Leclerc Ocon dojel jeden ze stůl Williamsu, buď Sergej Sirotkin nebo Lance Stroll. Kolo ze 17. Přenos si to rozdávají dva bývalí týmoví kolegové, Nicole Kruger a Sergio Pérez.
postavit, to 87 na minimum, to stejně jako taky Valtteri Bottas. Jestli Red Bullu. Když mi řekla, že využiju ALS-ko, tak to skutečně využiju a přijde to problém. Daniel Ricciardo odstupuje. Ricciardo zase na technické problémy odstupuje ze závodu. A to byl Daniel Ricciardo, který bojoval se, který bude se do této chvíle. Takže na čele. Max Verstappen. Před Kimiho Räikkönenen, Sebastian Vettel se propadl v posledním dolu. Náskok od týmového kolegu Fernanda Alonza přes 14. žen, jak mi tady říká, že je. Posunul se tím pádem na šesté místo. To skutečně Sebastian Vettel. Hodně podělal s zastávkou v boxe. Už jenom na jedno kolo. Již budu bojovat s Leclerkem o šesté místo. Najeli jsme do posledního kola. 17. kolo ze 17. Čili Max Verstappen si jede s velkou pravděpodobností pro vítězství ve velké ceně Německa za Kimi Räikkönen. Tedy byl zde měl výraznou náprastí proti Ferrari, když se postavil na domácí půdě, navíc taková v pole position. Velkou pravděpodobností nedojede na body. Třetí místo by si měl pořívat i Bottas a tedy ještě bojuje s Charlesem Leclercem. Tak to je tu na mou požad nalepený na mě. A Max Verstappen skutečně vítězí, druhý Kimi Räikkönen, Bottas dojde na třetím místě. A teď ještě před osobou Nico Hülkenberg, Sergio Pérez, o čtvrté místo. Šesté místo před Charlesem Leclercem. Brilliant stuff from Red Bull today. What a superb victory. Alonso vítěz pár konstruktérů. Vítěz pár konstruktérů z minulé sezóny nebyl zabít dalším těsí. Tady díky Maxi Verstappenovi poté. Jeho týmový kolega Daniel Ricciardo osobou v závěru závodu. Tady se to PS, čtvrté místo! Před pátým Nikem Hülkenbergem. Tady se těch kýzů přestopen Räikkönen Bottas.
And that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. Als we hier langs door de laatste zet, die zorgt in 12 laps in de bodde. En dan staat die Brendan Hartley in de bodde. Weer dat is Sebastian Vettel op. Welke. Dus dat staat ze boksen. Ze lopen als bespoor alles voor het waarste niet zo hier nam. Ze zegt waarste niet zo niet meer daar waar. En ze maar van Marcus Ericsson, Thomas Sainz, Romain Grosjean, Fernando Alonso, Kevin Magnussen, Lewis Hamilton, boksen niet. Daniel Ricciardo, je ziet het niet meer Verstappen verder. Roep is met Pozzaghi. Pfff, Daniel Ricciardo. Raikkonen, ze kosten op zich Sebastian Vettel. A já se získal 8 bodů, jsem se také připlušil přes stovku. Nikolu Kmer Glenstor se posunul přes těby na Magusena a Fernanda Alonza. Sirotkin přeskočil Van Dorna, který už v této sezóně nepojede. Mercedes a Force India stejný počet bodů. Takže zadám na upgrady, že přidám upgrady spojivosti až po tomhle rozhovoru. Poměrně na týmový sport. Zvýšená reputace McLarenu, co se bude hodit na kontrakt. Komentáře o kolizi. Nemám. A dočů investuji, to vám za chvíli pozradím. Ve zbytku se sem myslel, už budeme zaměřovat pouze na spolehlivost. Opět se skočil ve své rivalitě Fernanda Alonza. Fernando Alonzovi. Když se 52 mých bodů, celkem 489. Vlastně mi to trochu kleslo, stejně jako u Renaultu. Excellent result today. Finishes like that will look good on your contract reviews. On to the next one. Tak, a to bude pro dnešek video všechno. Ještě tady dáváme spolehlivosti Turba, MGUK. Tak dále bych chtěl ještě investovat do... Zkrátka, že to zase jen výhradně spolehlivost. I když mám dostatek bodů na tenhle ten upgrade, ale... ...346, tady 371. Ano, že rychlost rotoru. Výkon rotoru, efektivita paliva. A tady rotory na ERS. Oni výrazně zaostává McLaren. A dál zatím mlčím. Děkuji, že jste se dívali, já zatím nasledanou.